flores. Ahoj všichni, vás tam u dnešního videa a v dnešním videu tady mám pupsí, půj piton kabelku se sadou na výrobu slizu. Ano, slyšeli jste dobře, se sadou na výrobu slizu. Tadyhle uvnitř téhleté kabelky, která vypadá jako jedna známá značka, kterou má ráda moje oblíbená zpěvačka Billie Eilish, se nachází až 35 surprise a budeme vyrábět slizy v barvách duhy, budou vonět a budou třpitivý a budou tam mít všechny možné různé přísady a chápete to? Já strašně miluju vyrábění slizu. Tadyhle takhle na videa. No a tahle ta sada prostě, oh my god, strašně se na ní těším, takže konečně ji tady můžu dneska s váma otevřít. Tadyhle se teda po stranách nachází takovýhle ochranný izolepky, aby se nám vlastně kabelka neotevřela. Já jsem strašně zvědavá, jak to vypadá uvnitř. Tak jo, 3, 2, 1. Oh my god. Vidíte to? Oh můj bože, kolik je tady různých věcí. Aha, takže sledujte to. Takže tadyhle je první strana a tadyhle je druhá strana. A nachází se tady spousta věcí. V těchto lahvičkách teda je Unicorn Food, což je vlastně ten přídavek, neboli ta směs, která udělá z vašeho slizu sliz. Pak tady máme různý vůně, máme tady takovouhle nádhernou lahvičku, ve které budeme ten sliz vyrábět. Vypadá trošku jako duha. Tady máme, oh my god, máme tady přívěšek. Víte co, mám takový nápad. Já to všechno rozdělám a pak se vrátím. Tak jo, takže já mám rozděláno a mám tady teda takhle 4 vůně, které vonějí nádherně všechny a zkusíme dneska většinu z nich využít. Máme tady teda ještě takovýhle kapsle, který vám musím ukázat. Je jich tady teda celkem 12 a máte je tak, že si je můžete nechat vevnitř nebo si je můžete vyndat, abyste si je mohli umít a zase je tam můžete vrátit, což je super, že si je teda takhle můžete umít. Ten přívěšek vám ukážu. Máme tady takovýhle hovínko, který má na sobě brýle, který říkají 2019. Vidíte to? Pak tady máme Unicorn Crunchies, což jsou nejspíš kuličky. No a pak tady máme různý Unicorn Magic a Unicorn Shimmer, což vlastně znamená, že Unicorn Magic, jak jsem říkala v předchozích videích, může váš sliz být holografický. No a Unicorn Sparkle jsou většinou hvězdičky, nějaký třpitivý prostě třpitky. No a co my děláme v dnešním videu, že jo? My v dnešním videu budeme vyrábět slizy. Takže já si vezmu tohle a jdeme na slizy. Jelikož teda chci vyrobit víc slizů na jednu, abych vám tady ukázala, jaký všechny možný barvy, třpitky a vůně se dají prostě vyrobit, tak jsem si přinesla ještě 2 takovéhle lahvičky, abych teda mohla vyrobit všechny 3 slizy na jednou, protože jelikož ten sliz potom bude 15 minut tuhnout, abych tady nebyla teda 3x 15 minut, tak všechny slizy udělám najedno. Ukážeme si společně, jak vlastně funguje tadyhle ta krabička na slizy. No a můžeme jít prostě na to. Takže na výrobu slizu potřebujeme do lahvičky nalít 2x 15 ml vody, což je přesně po rysku tadyhle ten kelímek. Tak a když už tam teda máme vodu, tak si tady vybereme nějaký to Unicorn Food, nějaký ten prášek. No a máme tady 2, 4, 5, tadyhle máme různý druhů, tady máme dalších 5, plus tady máme 2 takovýhle medvídky, takže já bych to viděla, že použijeme jednoho medvídka. Tak já nevím, kterýho. Tak zkusíme fialovýho. A když otevřu fialovýho medvídka, tak vidím, že je tam nejspíš světle růžová barva. To zjistíme právě teď spolu. Wow. Je to světle růžová barva, je to tak. Takže já to tam celý nasypu. Teď s tím budeme zhruba 1 minutu třást, aby se všechno pořádně promíchalo. A 15 minut to necháme odstát. Ještě jsem zapomněla do toho přidat vůni. Což je vlastně ten, dejme tomu, nejdůležitější úkol, protože vůně je nejdůležitější, že jo? Tak tohle je mega. Takže přidala jsem 5 kapek vůně, ještě jednou to zamíchám a půjdu na další sliz. Já už jsem se tady vybrala jednu barvu, kterou jsem se fakt vybrala. A to je ten druhý medvídek, protože tam je modrá a já prostě chci mít modrý sliz. Takže uděláme si modrý sliz. No a pak tady vezmu náhodně nějakou. Takže další teda bude modrá. Já vezmu znova tu růžovou, abyste viděli vlastně, jak se to tam změní v modrou. Vidíte tu modrou? Je moc hezká. Koukejte, takováhle obrovská modrá.
fakt hustácká. Přes tu růžovou to vypadá spíš trošku jako fialová, ale uvnitř je to fakticky modrá. Ještě abych nezapomněla, musím tam přidat nějakou vůni. A tou vůní bude... Já si to vůní jak nějaký bonbonky. Tak tohle to bude asi vodní melon. Já se podívám tady, jestli náhodou nám tady nekreslí, protože mám tady takovouhle knížečku s obrázkama. Se podívám, jestli tady nejsou názvy těch vůní. Tady jsou obrázky slizu, který můžete vytvořit a jsou tam i barevné slizy. Tak a máme tady poslední kelímek, takovejhle duhovej. No a já si teďka tady odsaď náhodně jednu vyberu. Tak jo, vybrala jsem tuhle růžovou, takže zkusíme ji tam vysypat. Normálně, tomu neuvěříte, normálně já jsem tam vysypala ten prášek, který byl bílej a hned jak to vlezlo do té vody, tak se to přeměnilo na tmavě růžovou. Normálně z ničeho nic na tmavě růžovou. A jakou tam dáme vůni? Zkusím tam dám teďka tu vůni, co voní trošku jako bonbony. Vítejte zpět po kratičké pauzičce 15-minutové a já tady mám ty slizy. Budu je teda otevírat v tom pořadí, ve kterém jsem je začala dělat. Takže prvně tady mám tohle ten růžový, jdeme ho společně testnout. Tak tohle je absolutně dokonalá. Jednoduše to popíšu tak, že je absolutně dokonalý, krásně natahovací, strašně vňoučky do ruky. No a my do něj jdeme zkusit dát nějaký Magic Shimmer Crunchies, nevím, co si vybereme. Máme tady 3 slizy, což znamená, že teda můžeme zkusit hodně věcí. A já jsem si sebou vzala tyhle ty průhledné kelímky, abych vám mohla některý z těch třpitek, z těch crunchies ukázat. Takže prvně teda otevřu ty crunchies, co vypadají jako kuličky a dám je do těch kelímků a pak vám je ukážu. OK, takže momentálně jsem otevřela ty crunchies, ty kuličky a slivy. Máme 2 druhy bílých kuliček. Máme takovýhle veliký a pak máme takový pěti maličký. Takže já si myslím, že bychom možná ty kuličky mohli dát do toho modrýho slizu. Tak tohle je úplně strašně dokonalý. Tak já už mám asi favorita. To je strašně těžký si rozhodnout, protože jako prvně jsem otevřela. Prvně jsem otevřela tyhle ty stříbrný holografický srdíčka. No a pak se mi objevily tyhle ty bílý taky holografický hvězdičky. Co já si mám teďka vybrat? Zkusím otevřít ještě jedny sparkle nějaký. Jo, takže tady máme třpitky, což je super, protože třpitky bez těch se slizy nikdy neobejdou. Takováhle krásná růžová barva. Takže ano. No a já jsem teďka otevřela jenom růžový. My tady máme Magic... Aha, pozor. My tady máme 6 různých Magic. Takže nejdřív teda použiju třpitky a mohla bych použít nějaký Magic. Takže zkusíme třeba bílý, ano, kde máme holografický prášek. A zkusím se podívat ještě do toho modrýho, co je tam. Jo, tady máme nějaký bílý prášek. What? Já zkusím nasypat ten bílý. Aha, tak tady je ta holografická barva. Já budu mít holografický sliz. Moje ruce teďka momentálně vypadají úplně nejkrásněji na světě. Mám holograficko hvězdičkový ruce. Což je mega hustý, ale tím vám chci ukázat, jaký jsem si vyrobila sliz. Takže mám tady takovejhle sliz, který, jak můžete vidět, je zvláštní, taková jako třpitivá holografická barva. No a uvnitř se teda nachází hvězdičky. A ještě jsem tam přidala růžový třpitky, takže mám tam celkem 3 věci. Ale strašně nádherný sliz, strašně nádherný. Takže... To by byl sliz číslo 1. Pak jsme měli modrý sliz. Ty, ale koukejte na tu barvu. Takže to je hodně dark modrá barva. A do tohohle slizu já si přidám, asi si tam přidám malý bílý kulečky, tyhle cty. Víte co, já ho tam doma celý takhle ponořím. Tak to je přesně on, můj sliz. Jo. Modrej s bílejma kuličkama. Trošku bych ho nazvala možná jako modrá obloha, protože... Noční obloha, protože je prostě krásný. Vypadá to... Aj, to je dobrý nápad, já tam dám ty hvězdičky. A bude to fakt jako noční obloha s hvězdama. Tak tohle je nejkrásnější sliz, který jsem kdy vytvořila. Tak to bychom měli už 2. A náš třetí sliz je tmavě růžová. A ta vypadá... Nějak takhle, hodně tmavě.
Já miluju tyhle ty slizy. No a do tohohle z toho bych teda přidala tohle je ten bílej magic, ne? Jo, tadyhle, tu holografickou. Ono to tam dělá normálně zlatý nějaký, to je zlatá. A do toho bych pak ještě teda dala asi hvězdičky. Oh my god, ono je to zlatý. Můj růžový sliz je najednou zlatý, vidíte to? Vidíte tam ty zlatý, prostě takový jako, jak to říct, ty zlatý detaily v tom. No a ještě do toho musím dát prostě stříbrný holografický srdíčka, protože to je povinnost. Tak jo. Takže teďka budete v komentářích hodnotit, který sliz se vám líbí nejvíc. Takže číslo 1, třpitivá růžová, to je číslo 1, takže komu se líbí tahle ta třpitivá růžová, napíše dolů do komentářů. Číslo 2 je tahle ta noční obloha, takže komu se líbí noční obloha, píše do komentářů. A komu se líbí srdíčková růžová s těma zlatýma detailama, tak napíše do komentářů srdíčková růžová. Tak jsem teda zvědavá, kterých slizů tam, neboli kterých jmen těch slizů tam bude víc. A který ze slizů vyhrál, který se vám líbí nejvíc, mě konkrétně teďka momentálně se strašně líbí, jak je vlastně v tomhle slizu ta zlatá, protože to je fakt úplně strašně nádherný. A ono, když to dá takhle na světlo, tak prostě fakt ta růžová barva vám hází zlatý odlesky, jak kdybyste tam prostě měli úplně miliardu, triliardu zlatých třpítek a ještě nějakou zlatou barvu a vlastně úplně všechno zlatý. Takže je to fakt strašně nádherný. Takhle teda dopadla celá moje sada. Ale to ještě není všechno, ještě s váma neloučím, protože tady mám tenhle ten přívěšek. A tenhle ten přívěšek si můžete nosit na batohu do školy, na klíčích, někde na kabelce, můžete si ho nechat i v pokoji. Je to prostě přívěšek, kam si můžete ten svůj sliz dát. Jednoduše ho tady dole otevřete a ten svůj sliz si takhle dovnitř dáte. A pak to zase opět zavřete a máte ho třeba na klíčích nebo ve škole a můžete se chlubit kamarádům, což je super. Takže teď už by to bylo všechno z dnešního videa. Mějte se nádherně, o pupsích si najdete víc dole v popisku videa. Užívejte si a ahoj!